Čaute, já jsem Kenny. Tady mám u dalšího videa a dnešním videu budeme dávat železo. Takže, tohle je železo. Tohle je ten, co ho chce. Ten jsem ještě nevyšetřil ten případ zasraný. A mrsknu ho tam. Mrsk, chceš železo? Nechceš? Tak to posral. Mrsk. Hejzle. Kurva. Tak asi nechce železo. Help. Sejmul jsem ho. Hejzl nechtěl železo. Ale já si vezmu. Mám ho. Vidíte, tohle je železo. Železo. Hej, chceš železo? Chceš železo? Chceš? Tak ho mrsk. No, prdele. Skáču! Jump!